Look inside my head. Čete, co po mně chceš? Okay. What the fuck, já tu hru neslyším. Mm-hmm. Já mám točí vypojený sluchátka. Halo, ahoj. What? Wait, chcete mi říct, že Alfonzeta, moje dítě, již dospěla? Tohle je moje dcera z nějakého důvodu, prodej ji. Ne, my si ji necháme tady na ostrově, ok? Daddy Snail, já se bez tebe bál uvu, ok? Streamování byla chyba. Ty děti tak rychle rostou, ano, přesně tak, smutné. A jestli někdo bude dát porno s mojí dcerou, tak si vás najdu a strčím vám flétnu do prdele, ok? Počítejte s tím. Alfonzet Skrondáž. Skrondič, ano, to je moc pěkné jméno. Wow. A teďko máme víceméně, jakoby, congrats, you finished the game. Samozřejmě my nekončíme, my pokračujeme dál, jako Jirka Král. Schválně se tam vidím nějaký jméno, který znám. Zatím úplně ne. Tomodachi Life je vytvářený, jakoby, ne tou hlavní divizí Nintendo na vytváření her, to znamená, že tady nejsou až tak známý jména, ty známý, jakoby, Nintendo osobnosti jsou hlavně v té hlavní divizi. Oh, the fuck are these people? Good job, fucking good job, protože upřímně tahle hra je něco neuvěřitelného a mrdá mě, že dosud jakoby nenapadlo udělat nic dalšího pro Switch takovýho. Bro, na to bych prostě vyhodil všechny svoje peníze, co mám. Wow, what the fuck, proč? Co je tohleto za situaci? Co když se mi ta věc s tou trubkou bude líbit? Mě netrigruje to, že se snažíš mi přesvědčit, abych ti strčil flétnu do prdele. Mě trigruje to, že říkáš flétně trubka. You fucking asshole. Oh yes, Satoru Iwata, epic. To je konečně jméno, který poznám, protože Satoru Iwata víceméně vede development. Ona má velkou hlavu, vidíte to? What are you doing now? What the fuck? Oh, můj bože, ona se teleportuje. Co tady mám za jídlo? Oh, hranule. Ok, pojďme si koupit hrancle, jo. Pretzel, samozřejmě. A sousage. Tak co tady budeme mít? Máme tady car t-shirt, tričko s autíčkem, to je úplně sexy, kámo. Oh, bože, what the fuck? Co to je za věci dneska za tady na prodej? Teď se připravte na... Instant erection! On to miluje, ano. Co se vám zdá? Vy máte sen? Vy spíte? Resident Sleeper. Ok, this is retarded. Tohle je víceméně to, jak já streamuju, jo? Já vám přijdu k oknu a začnu na vás řvát, hej, ty kreténe! A vy jste úplně jakože, what the fuck? Oh, what? Oh, ano, vy jste kýchnuli. Vy jste všichni kolektivně ujeli. Yeah, mám šicí stroj. Yeah. No, obarvi si ty svoje vlasy. Proč máš Shrek krizi středního věku a myslíš si, že má vlasy, what the fuck? Sluší ti to, I guess? What the fuck are you doing? I'm taking a piss. Food, počkej, slyšeli jste, jak označoval hakisak? Všichni mu říkají hakisak, tohle je hakisak. A víte, jak on to nazval? Food bag. Food bag? What do you mean food bag? Jak food bag? Lucky bag, ok, pojďme si koupit lucky bag za 50 Eček. Wow, tak to tomu říkám opravdu úspěch. What the fuck? Já mám nový fursuit, oh můj bože. Čete, já doufám, že jsi připravený na novej fursuit. He loves it. Pojďme udělat muzikál, pojďme udělat naší kapelu novou hudbu a bude to muzikál, ok? Ale bohužel ještě se k tomu nedostaneme, protože tady máme lásku. Oh můj bože, Maslinka is in love. Wait, chcete mi říct, že Maslinka a Tommy Wiseau. You are tearing me apart! Máslo. Oh!
ty vole, to bylo dost krutý. Ale jak smutné. Skupity pup. Pupity skup. Skupity pupity skup. Pipup. Taška plná chatu a já I don't know. Pojďme to. Pojďme prostě začít něčím chytrým, třeba skupity dup. I want to be the very best. Best sheep poster ever. Ha ha ha, funny meme. I wanna die. I'm fighting your pie. That is my drum. I want to sniff your butt. I have fallen and can't get up. Teď si uvědomujete, že pravděpodobně umění už se nemůže nikam v budoucnu posunout, protože tohle je absolutní vrchol. Ty a Stalin jste na tom úplně úžasně. Ty a Stalin, měli byste se vzít a měli byste mít spoustu malých komunistů. That's what I thought. Vidíš to. Look inside my head. Čete, co po mně chceš? Co se mi tady snažíte naznačovat? Čet mi řekne, podívej se mi do hlavy a myslí na záchod. It's time to take a piss. Ano, taky si říkám. Jak dělá kachna? Jakože honk, já nevím, jestli honk nedělají spíš husy. Takže honk! Honk! Co je tohle za dream group? Maslinka, Jazuo a Sralin. Vypadají jako, že se zrovna sjeli na něčem absolutně a jenom prostě koukají do stropu úplně jako... jsem zapomněl, že jsem mu tohle dal. Gulag time uvu, okej. Okay. Někoho bychom měli přidat na ten ostrov, než to dneska ukončíme. What? Tašku plnou hulení. Tak jako, jak vypadá taška plná hulení? Ray William Johnson. To by potom jsme mohli mu dát píseň a on by mohl zpívat Doin' your mom, doin' your mom. By the way, já nevím, jestli to znáte. Víte, kde je to Ray William Johnson víceméně? Jedna z takových hvězd internetu, který dneska už je absolutně mrtvý. Já nevím, co teď dělá, on myslím, že dělá nějaký facebookový trash videa nebo něco takového, takový ty věci, co prostě nikdo nesleduje, kdo není absolutní normý. A on měl takovou svoji kapelu, ze kterou dělal hudbu. Jedna skladba, kterou složili, se jmenuje Doin' your mom. Já vám ukážu. Music, děkuji ti, to jsou moc kvalitní titulky, ano, děkuji ti. Ano, je to prostě absolutní trash, já osobně preferuju Nightcore verzi. Okej, pojďme se vrátit k tomu, I miss my wife. Okej, pojďme se vrátit k tomu, koho přidáme. Excuse me, what the fuck? O ano. Ano, volnomyšlenkářský, to k němu celkem sedí. A tady mám svoji píšťalu. Wow, ona má díry. Já bych chtěl předtím, než skončím, přijít za Rayem, dát mu pár věcí, abych mu mohl udělat aspoň jeden song. Doin' Ray William Johnson. Ray William Johnson, nejlepší kuchař historie, uvař mi něco. Tohle to si usmažil, okej. Okay. Jo, ty si usmažil čerstvou zelenou papriku. Good. I don't fucking know. Tak asi jsme hotoví, asi si můžeme poslechnout Doin' Your Mom od Ray Williama Johnsona. Chatu se splní sen a může jít take a piss.
To je, jak už jsem říkal, teda tomu dači live pro dnešek. Je na čase, abyste si skočili na záchod a, já nevím, užili si...